Čus, já jsem Šubrinka a dneska tady mám další ochutnávku smaky. Čus. Dneska ale to nebude taková ta tradiční ochutnávka, protože dneska to bude spíš porovnávačka. Já už tady hodně dlouho mám nakoupený od daných produktů dvě sorty, nebo já nevím, jak to mám říct, prostě jednoduše. Tohleto jsme nakoupili v zahraničí a tohle jsme nakoupili v Česku. A jednoduše, budeme to dneska porovnávat, jestli je to stejný nebo ne, protože možná jste si toho všimli už na některých třeba streamech, že jsme s Makinou říkali, že třeba česká kola a zahraniční kola je úplně totálně jiná než ta naše, chápem se. Ať už třeba jenom minimálně tou barvou, nebo i chuťově, což nám asi s Makinou jako nejvíc leze na nervy, že to chuťově je úplně totálně jiný, protože v zahraniční kole dávají do ní klasický cukr, což tady do tohohle dávají něco jinýho. Takže jsme si rozhodli, že bychom mohli zkusit nějakou ochutnávačku, porovnávačku právě těch produktů, co tady teď máme. A uvidíme, jestli to je stejný nebo ne. Co myslíš, Maky? Kolik z těch věcí bude stejných a kolik z nich bude úplně totálně jiných? Jako myslím si, že rozhodně ta Coca-Cola tam je rozdíl, jo. Ale ne tak jako dlouho, že by to bylo, ne vždycky to byl rozdíl. A nevím, no, jako myslím, jako nevím, no, jako možná se radši nic nebudu říkat, protože se nejsem jistá. Ok, abyste jenom reálně viděli, co tady teda všechno máme. Máme tady klasickou kolu, pak tady mám teda doktora Pepra, protože to jsem taky našel, že je český a pak je zahraniční. Pak je tady Sprite klasický, Fanta klasická pomerančová, Pepsinu, tu jsem taky zkusil, ale to si myslím, že úplně jako jiná nebude. A pak tady jsem našel ještě Mountain Dew a vanilkovou kolu. Já jsem fakt zvědavej, jaký mezi nima reálně bude rozdíl, minimálně teda v té kole určitě rozdíl bude, to už víme teďko dopředu a rovnou to vyzkoušíme i na začátek. Makina hlavně porovnává etikety, což nechápu proč. Ne, já teďka koukám, jestli v obou dvou je cukr, nebo jak máme u Coca-Cola něco jiného. Tady cukr je u obou dvou, takže by to mělo být jakoby stejný. Jo, ok, tak uvidíme. A co si budeme, etiketa je která jako jiná, jo? Ta je úplně jiná. Jako myslím, nejenom tím vzhledem, ale i barvou. Jo. Tohle tak jako víc září, než to. No to je víc jako do vínova. Do hněda, no. No. No, necháme se překvapit. Já doufám, že se vám ta porovnávačka lidi bude líbit. Pokud byste chtěli do budoucna nějakou jinou porovnávačku, třeba nevím, i nějakých sladkostí, třeba Snickersek a podobně, tak určitě hoďte like a napište nám ještě tak do komentářů, čeho přesně byste chtěli porovnávačku. Makina už tady otvírá kolu, aniž bychom ještě začali, ale pokud se vám bude video líbit, hoďte like, jak jsem říkal, mrkněte se na naše Instagramy, co tady máte teďko tady pod náma. No ale Makina už tady krásně jde nalejvat. Počkej, jaká to je vlastně kola? Jo, vlastně, pardon, to je jakoby německá kola, myslím si, že to koupili na nějakým německým e-shopu. A tady máme teda klasickou českou kolu, takže uvidíme za prvé, jestli má stejnou barvu a hlavně jaká je chuť, protože co tak jako moc dobře víme, tak ta německá kola chutná prostě úplně totálně jinak a je to daleko lepší. Takže, máme tady průhlední skleničky, já jsem právě naschvál vzal tentokrát průhlední skleničky. No a Maky, jak bys to porovnala? No takže hned první rozdíl, co vidíme, když se na to koukneme, tak je obsah bublinek. Jo. V německý nebo v zahraničí je tam více bublinek, to cítíte i na chuti, že to je takový, že vás to jenom štípe prostě do toho nosu, krku, ty bublinky. Já to teda zbožňuju, většinou pak lidi většinou to chtějí jako krknout si, nebo že jim to vylítne nosem. A u klasický český teďka, tak tam bublinky jako trošku chybějí. No jako nevím, jak je to vidět, mám teda na kameře, ale bez legrace my to tady teď vidíme. Tady vidíte samotný bublinky, že tam fakt jsou a tady jak kdyby tam vůbec nebyly, no skoro, jak kdyby prostě já nevím, tak tam je to šťouchne, to je všechno. Fakt jako jde to vidět opravdu hodně, ale mě spíš ještě zajímá, co takhle barva. Hele, minule, když jsme na to koukali, je to nevím tak, řekněme třeba 2-3 měsíce zpátky, tak to mělo úplně jinou barvu. Ta zahraniční měla tmavou a tohle bylo taky jako světlejší, ale teďka mi přijde, že to možná vychytali a mají to dost podobný. Těžko říct, jestli to byla nějaká jiná várka, ale teda minimálně ty bublinky teda fakt jsou úplně totálně jiný. To je prostě jak jemně perlivá voda, která je den otevřená. A perlivá tam tady. A perlivá. Dobrý, ochutnávej, vem si klasickou, jo, taková ta klasická. No, to je prostě dobrý. No a teďka ta česká kola. No je tam rozdíl.
Já to chci taky ještě právě porovnat, nebo porovnat, já chci taky jaký právě vyzkoušet, uvidíme, schválně klasika. Tak to ještě musíme porovnat, teďka Venda kupoval i klasickou petku, no, Coca-Cola. Sladěvčky, tyjo. A tam jsem jako moc rozdíl teďka necítila, takže to musíme pak ještě se podívat. Jíst do kysela. Já nevím, mně to nepřijde až tak sladký, jo, protože tak tam není ten cukr, ale je tam ten fruktozovo-glukozový syrup, tak jo. Prostě není ono. Ale fakt jsem to hned cítil, teď instantně jsem cítil rozdíl, ty vole. Já si zabírám, prosím, tuhle kolu. Běž do hajzlu, já zase dostávám jenom ty odpadky, chápete to? Ne, ale teďko na jednu stranu nechceme hanit žádný ty český produkty, protože na jednu stranu do nedávna jsme to furt neustále kupovali taky. A teďko jsem nedávno koupil českou kolu, protože jsem prostě po dlouhý době si chtěl jít dát taky, takže jo. Jenom prostě porovnáváme to, že proč je tady sakra takovýhle rozdíl, nechápem to. Nevím, jestli finančně nebo tak, ale mám další produkt, který je cukr. Fruktozo-glukozový syrup. Počkej, tam taky? Jo. To si dělá, jak se... Dobrý, no tak tady máme v rentě další věc. Máme tady Sprite, že je taky teda dělají úplně jinak, no tak jdem to zkusit vyzkoušet. Nevím, mně přijde, že od nějaký doby tak Česko samozřejmě se všem musí zavděčit a hlavně s tím cukrem, tak to prostě dávají tam jiný sladidla, než aby to byl cukr. No jako asi jo, když to tak vidíš, já nevím proč, ale... Jo, a myslím, že ty Valgo teďka taky, když jsme se nastěhovali, tak jsme kupovali i Spriteku a já myslím, že jsem říkala, že ta Spriteka nechutná jako dřív. Jako je to možný, no hele. Uvidíš sama. Tak to otevři. Ale schválně už by mě jen zajímalo, jak to voní, jo? Úplně jinak. Okej, a teď? Ty kraso, jak limetky. Tohle to vás úplně začne štípat do jo, nosu. Jo, to tady skoro nic necítím, bez legrace, ale... A přitom to je jakoby stejná příchuť, jo? Citron, limetka, tohle no vesně, taky citron, limetka. Je to úplně stejný. Tohle vás začne úplně štípat do nosu. Schválně, zkusíme nalejt. To je taky kyselý úplně, co to je? Ale s bublinkama je to dost podobný. Ne, nepřijde mi. Úplně mrňavý bublinky a tady no, máš to myslím zase. Jako s tou jo, položet. Takhle, sorry. Takže bublinky je úplně to stejný. Veliký, mrňavý, jemně pedlivá voda prostě. Úplně. Barvou je asi, na tom se asi nedá nic zkazit. Prostě průhledný. No, tady to moc necítíte a tady vy cítíte taky to hezký aromatý Spriteky. No, vlastně, to jsem cítil tam z toho. No. Úplně, hej, já z tohohle cítím limetky, jak svin, nebo prostě citron limetka, nebo něco takový, jo? Jo, tohle tě úplně začne hladit po tom jazyku a úplně štípe tě to. A schválně, český. Jako něco tam taky štípe, ale není to takový to... není to... něco tam prostě chybí. Jo. Dobré, tak já to jdu taky schválně vyzkoušet, jo? Jo, to je úplně to cítím, tam prostě fakt takový ten klasický spray, který bejvával, že jo? No, něco tomu chybí. Že a... není tam prostě jo. Takový to jo. Šmrclý, takový to, co vás vždycky úplně jako... A zase, to... a zase mám takovou tu klasickou pachuť po spraytu. Já nevím poslední dobou, jestli jste si to třeba všimli, jestli jste to třeba taky nějak jako někdy měli, ale... Po té, já nevím, od té doby, co to začali měnit, jak prostě to změnil nějak tu strukturu, že tam dali ten syrup, tak já když se napiju Spriteu, tak mám prostě divnou pachuť v puse. A tady z tohohle Spriteu já jsem ji neměl. Co je, co se mi směješ? Ale fakt bez takže to samý zase, jo. Cukr, fruktóza, glukózový syrup. To je šílený, já nechápu, proč to dělají, proč to změní, proč, tyve, jak to říct, prostě západní Evropa má dobrý s cukrem, východní Evropa a střed, tak tam bude něco jinýho. Proč to měněj? Já to nechápu. Tady jsou teda ještě sladidla, jo? Navíc. Tady jasně. Ne. Já to jdu teda ještě dopít, ještě to schválně porovnám, protože teďko mám v puse furt neustále tu blbou pachuť právě z toho Spriteu českého. A to schválně udělám naopak. No, český Sprite ten mi prostě vyloženě nechutná, ale mě tam necítím žádný... citron, limetka, nic, prostě jak kdyby to bylo kompletně nějak jako umělý, to je fakt co cítím. A to je ten německý, jo? To je něco jiného. Úplně. Já jsem většinou teda ze Spriteu jako vůbec nenapiju asi, jak je to jakoby tam hodně bublinek a citron, ale český bych se asi jako napila, no. No nic, pojďme vyzkoušet teda Fantu, mě extrémně, počkej, já to chci ještě... Ty, tak to je... To úplně cítíte pomeranče, to vás úplně pohladí. Total. My jsme jednu dobu celkem Fantu jako hodně pili, teda jsem dřív jako nepila. A pak mi v celku jako začala chutnat. Samozřejmě bacha, tohle je méně cukru, jo.
ještě k tomu. A... Tak to je rozdíl jak svin zase. Pak to jsme to strašně moc pili a pak najednou taky úplně zničený. No, protože to přestalo ti to chutnat, no, jak kdyby. No, tady prostě... A... Teďka to už necítím. Já teda jsem to cítil jak svin teda. Tady nejsou tolik cítit ty pomeranče. Vůbec si tam skoro necítím. O, počkej. Všimni si tý barvy. Co to? Vy to asi nevidíte. Tohle je taková žlutá, hezká barva, že vidíte skoro jak skrz naskrz. Lehce průhledná. Lehce. A tohle to je takový žluto-oranžový, jak kdybyste tam kápli do žlutý vody, červený barvivo, že vám to udělá takovou tu skvrnu. No, prostě je to neprůhledný, total. A vůbec nevidíte. Co se děje, bože můj, to je úplně něco jinýho. Zkus to schválně, toto je teda německá. Jo, přesně, taky vás to úplně začne štípat a cítí tam tu pomerančovou příchuť. Takže to je prostě to dobrý a tady? Skoro žádný bublinky a je to taková, já bych to přirovnala k takový tý žlutý petlahvy, jak to máte pomerančový, stojí to já nevím, teďka asi 12 korun, za mě to stalo třeba 5-10 korun. Vím, dobrý. Že to... To je dobrý. A je to pomerančový a je to průhledná vevnitř žlutá voda. Taky bez chuti. Ne, já prostě vidím takovou tu strašně levnou oranžádu prostě. Jo, ale teďko taky. Úplně takovou tu nejlevnější, co je. Ne, že ne, ale teď mám zase takovou tu divnou pachuť, přesně jako mám ze Spriteu. Zase z tohohle. Bože můj. A nebo jako kdybyste smíchali pomerančovou šťávu s trochou jemně perlivý vody, která je už vyprchaná. Ta fantána má mi reálně nechutná. Ta česká mi nechutná, fakt ne. Tak teď si dám tu druhou a hned to změní tak tu chuť. Já to nechápu. Ale teď fakt, jak Maki říkala, zkusíme Pepsi. Protože já mám takový dojem, že Pepsi ten rozdíl nemá. Já jsem právě strašně na to zvědavý, jaká právě v tom bude ta změna. Já jenom dofrknu ty zbytky. Jo. Víte, co jste vždycky strašně, mě teda strašně fascinovalo? No. Že ty lahve, nebo... Jo, proč ty, pro český trh jsou jiný, viď? Jo, ale dřív byly taky tyhle ty. No byly. U nás se většinou vždycky hned mění po nějaký době ty petlahve i že vypadají trochu jinak a tak. Ale si vemte, je to oboje dvoje stejný, gramážově nebo mililitrově, ale vypadá to úplně jinak. No to je nejvíc divný. A přitom tahle ta vypadá, že jí tam je prostě méně oproti týhletý, jako takový ten oční klam. Možná kvůli tomu to tak dělají. No jasný, že jo. Dobré, tak jdem to schválně vyzkoušet. Okej. Okay. Bublinky by asi byly dost podobný. Nevím proč, asi z týhletý petky, nebo petky, z týhletý tý, tak to cítím víc. Jo, je to možný, já nevím, možná větší otvor. Ale bublinky udělaly úplně stejný efekt. Mně přijde, že pepsina je úplně totálně stejná, ale to se samozřejmě uvidí, že jo, za chvilku. No i barvově mně přijde, že to je víceméně stejný, možná tahle ta, taková trošku tmavší, ale to možná, ne, je taková tmavší trochu. Chváně. Jako, kdyby byla vychlazená, tak je lepší. No tak jak jasně, to je všechno, že jo. Ale nemáme takový místo, že v lednici. He, tak ti možná řeknu, že poprvé řeknu, že mi český chutná víc. To fakt. Možná jo. Aha. A nebo už mám tak jako přemíchaný ty chutě. Já jsem celkem taky zvědavej, tohle je teda ta německá, jo. Dobrý, nevím. Tak ty jsi to necítila, jo? To rozdíl. No cítila. Jako jinej, že tam je rozdíl, že jo? No že česká mi chutná víc. Ne, mě chutná teda tamta. Bez legrace, já opět, tohoto fakt jako dobrý. A tohle pak, když jsem ochutnal, já opět, co to sakra, opět, úplně něco jinýho. Zkus to schválně znova. Ty vole, já nevím. Co to je, bože? Já jsem to úplně cítil a říkal jsem si, ty kráso, tak tohoto je fakt jako dobrý, takový sladoučký. A pak když jsem ochutnal tuhle, tak já opět, taková trošičku jako pachuť až kysel zase. Já nevím, ty bože. Jako, je možný, že oni tam ten fruktózový syrup nedávají, ale já už jsem si toho všimnul právě i u toho minimálně, že ta byla tmavší. Jak by tam dávali zase víc barviva nebo něco takového. Nevím! Teď jsem cítila jiný rozdíl, ale chutná mi to oboje. Ale tak to je důležitý, není to jo? Jako, že bych řekla,
jako u těch ostatních, že to chudná úplně jinak. Chudná to jako lehonce trošku jinak, ale je to oboje dvoje dobrý. Jo. Co si budem, že jo, většinou všude, nevím, když jste v kině, nevím, ve fast foodu, tak to většinou máte šmrclí tou sodou, takže vlastně nikdy pořádně tu celou chuť necítíš a když je to vychlazený, je to dobrý. No, zbývají nám tady tři věci. Co, jsi napětá zase? O, jako už je to... Ale není to zase tak není hrozný. Není to tak hrozný, to je pravda. Jenom ochutnáváme. Doktora Pepra toho maky moc nemusí, tak já ho schválně vyzkouším sám, jestli nechceš, nebo... Já si taky cucnu. Dobře, já doktora Pepra v poslední době piju celkem dost, ale jsem zvědavý, jestli právě taky teda změna takhle jiná, jo. Ukaž schválně, jak to voní. Klasika. Ale tam mi nepřijde žádný rozdíl, takže jsem celkem fakt zvědavej. Možná jsme to udělali oba dva na stejno. Ale co se týče barvy, ne, no, lehce možná tmavší. Mně přijde, že je tato tmavší. Přijde ti? Jo, oproti možná světlu, tak je trošičku tmavší. Dej to tam tím směrem, obě dvě říkám. Dobře, ne, jo, těžko říct, ale jdem to ochutnat. Na tom je nic kazit, to piju furt teďko. Cože? Zase pachuť. Hned pachuť cítím. To si děláš fakt srandu. Zkus někdy pít první tu českou. No asi to zkusím někdy, jo. Teďko já nevím. Kurňa, co se děje? Já nevím, jako... Rozhodně to chudná úplně jinak. Že jo? Ale úplně, jako úplně na to, že já tady se vždycky šklebím, že já nevím proč. Tam jako mentol není, ale já tam cítím hrozně mentol. Já nevím, proč to tam cítí. Chudná to? Jinak. Ale nevím, k čemu bych to jako přirovnala. Já nevím, já prostě z těch českých cítím hrozný, hroznou pachuť v držce. Jako něco chemického, strašně. Jo, strašně, já nevím, čím to je. Nebo to máme vsugerovaný. Vrhneme se na něco, co... Ale jako, na jednu stranu... Možný to je. Jako, možný to je, ale vím, že jsem už viděl spoustu různých fózovkách testů, že to lidi měli dokonce jako, že měli takový ty, no přes oči, víš co myslím, závrhem přes oči. A na Féra ty lidi to potvrdili. Féra jako to uchutí a říkal si, to je prostě úplně totálně něco jiného, takže to není o tom, že by to bylo, že bychom si to sugerovali. Nicméně teďko je tady kola, klasická, teda vanilková, pardon. A pak tady máme českou vanilkovou kolu, jo, s tím dementním uzávěrem nahoře, úplně totálně ho nesnášíme. První chudnej českou. Dobře, ochutnám první českou. Rozhodně tmavší. Jo. Ta německá je úplně totálně tmavá jak svin. A tohle je průhledný. To je úplně průhledný. Nechápu, co to jako je zase. Ale okej. Okay. Zkusím nejdřív českou, jo. Uvidíme. Jo, hned cítím. Hned cítím umělost, úplně totálně. Zase ale, fruktozový, glukózový syrup. No jasně. Cítím tu danou umělost, ale je dobrá vanilková. Ale teďko zkusím vanilkovou tu německou, jo. Úplně něco jinýho. Víš, je úplně něco jiného, já nechápu, nechápu. Že se to je limonáda s kolou a vanilkou příchutí, ale nevidím, že by tam byla vanilková příchuť. To bylo prostě nějaký zase barviva, nebo já nevím, nějaký ty věci, příchutě. Pavel, zkus to ochutnat. Tam je aroma jenom jako kofeinu. Aha, to ale... je zajímavý. Zkus to maky ochutnat ty, jo, nejdřív českou. Je to jako obecně nechutná, takže... Jo, maky nemá ráda vůbec, sherry nebo ani vanilkovou kolu vůbec, jo. Tohle, skoro tam nic necítím, takže by mi to asi nevadilo. Tady rozhodně tahle tam má víc bublinek. No to, všim, neboj se. Má to větší šmerenc. Má, viď. Má to větší šmerenc, ale není to zrovna kole, kterou bych si asi koupila. Ale tohle je takový jako hodně jemňouký. No a jako poslední věc, co tady máme, co se mi podařilo nějak sehnat prostě ze zahraničí, tak je Mountain Dew. Já jsem Mountain Dew hodně často pil, já ale... Já dobu jsem na tom ujížděla. No, já taky. V tu chvíli se to právě přišlo, myslím, že na český trh, tak já úplně, ježma, to je dobrý. Je to takový úplně radioaktivně zelený, vždycky se mi to hrozně líbilo a chutnalo mi to.
A pak najednou jsem úplně totálně přestal a já jsem nechápal jako proč. Mně spíš přijde strašná škoda, že většinou v klasických obchodech vždycky najdete hlavní PET lahve a maximálně plechovku jako klasickýho základního. No jasně. Ale pak když přijdete třeba k Číňanům, jo, tak tam jsou i barevný. Červený, modrý. Červený je dobrý. A to jsou extrémně jako dobrý. No, pojďme to schválně vyzkoušet. Nevím, jestli tady u tohle bude rozdíl. Obou je cukr. Já si myslím, že rozdíl nebude, protože zase tohoto vyrábí, myslím, že od Pepsi, jo, PepsiCo, takže Pepsina má taky v sobě, jako měla na cukr, takže uvidíme. Co, jak to voní maky? Hned takový jako, jak citronová šťáva. No tohle to taky voní jako dobře. Jo. Pojďme to schválně nalejt, uvidíme i co se týče barvy a podobně, na to jsem taky zvědavej. Hele, barva úplně stejná mě jo, přijde. Jo, to asi bych řekla, že jo. Totálně stejný. Bublinky zase trošku rozdíl, ale možná to je tím, že tohle bylo v té padlo. Taky plechovce. Jsem to zrovna chtěl říct, že tam to bylo v lahvi, no. Ale dobře, zkusím nejdřív Česko, jo. Poprvé řeknu, že asi jakože mi to chutná, že to je dobrý, ale cítím, jak kdyby tam opravdu byl méně bublinek. Aha. Jakože jde to cítit i na jazyku a schválně. Možná to dělají jenom ty bublinky, ale mně to přijde reálně oboje stejný. Tohle je snad první nápoj, co mně přijde, že je fakt stejný. Tady už bublinky nejsou, no. Víš, tak jich tam míň, no. Rozhodně to dělají ty bublinky, tady fakt jako... Nejsou žádný. Možná to bude tím, že už jí tady máme jako dlouho, jo? Ne, tak to by to nevyprchalo z toho, že jo? Tak kde to je, tak boda. Já nevím. Máme to jazy měsí, se mi neříkej. Ale hele, co příchuťově? Mně to přijde skoro stejný. Jako asi dobrý, ale přijde mi, že možná dřív to bylo víc takovým... Kořeninější. No. A fakt poprvé asi, co mě dochutná v oboje teda. Fakt a mám po dlouhý době jako i chuť na to mám dindu, že bych si to klidně dal i víckrát. Takže, tyjo, tak to jsem fakt reálně překvapený, že tohle je jediný pití, který mně přijde, že je úplně stejný. A oproti tomu všechny tyjo úplně jiný. No máme tady kategorie. Fruktovo-glukozový syrup, který byl absolutně úplně jiný. Pak dvě věci, které jakž tak by šly. Akorát jako lehonce, fakt jako lehonce tam bylo něco jiného a asi pravděpodobně tohle bych přidala k tomu, že jako bylo to stejný teda krom těch bublinek, ale možná to byla naše chyba. Takže máme tady takový jako krásný dva tábory. Jako jo, no. Napište nám lidi do komentářů, jestli jste někdy v životě třeba teďko taky zkoumali, jestli to je trošičku jiný nebo není, protože aby jsme v tom nebyli sami, jo, třeba prostě na Féra máme jenom divný držky a prostě chudná nám to jenom jinak. Ale je pravda, že už jsme to zkoušeli i vedle s Mončou a Monča taky říkala, že jako to cítí úplně totálně jinak jako chuťově, takže si myslím, že opravdu nejsme na tom sami. Pokud byste chtěli do budoucna nějakou takovouhle další novou porovnávačku něčeho, tak když tak nám to napište do komentářů a my se uvidíme, když tak někdy příště. Tak zatím, čus! Čus!